Největším nepřítelem lásky. Nemůžete se smířit s tím, že jsme spolu zůstali navzdory všemu, co jste udělala. Je žárlivost. Ta holka je šílená. Jde z ní opravdu strach. Abyste si udržela manžela, který vás nemiluje, předstíráte, že jste těhotná. Jakou cenu má pravda? Můžeš obelstit každého, ale ze mě idiota nedělej. Volkan nebude můj, ale nebude ani váš, jasné? Zrazená láska. Premiérové díly od pondělí do pátku ve 20:15 na Nova Lady.